Hello, já jsem Kotvi, jdi tu do videa s heřím Total War 2. Tentokrát neutočím na to město, na které jsem říkal, že budu točit možná příště. Poslední město Síry, které nebylo obsazené, protože už jsem tam nebyl prakticky nikdo, kdo byl bránil. A neměl smysl dělat nějaké zase další takové bitvy, které je jedna jako druhá. Tak jsem to zautočil automaticky, úplně v poji to zabral. A sjednotil první provincii pod mým velením, no pod mojí mocí. A to Síry, úplně první provincii. Takže jsem tam mohl vydat i nějaký výnos, jakože, který mi zvýšil o 15% daně v celé té provincii, což je podle mě docela pěkné. No, ale už bych teoreticky mohl i s ním uzavřít mír. Ještě než jsem dobil tu provinci, to město, tak mi nabídli mír zase soukovci, ale než ten mír, tak já jsem chtěl právě zautočit na, ještě na tu médii do Mezopotámie a právě tohle je to jejich město. Oni mají hodně, hodně vojáků, mají taky jakoby výhodu, že brání v podstatě, ale zase ta kvalita je opět na naší straně. Takže já jsem až tolik nedělil moje má vojska, když to vypadá, že jsem rozdělil, tak tomu tak úplně není. Já právě zautočím právě tady z toho směru a tady z toho, v podstatě to je jako jeden velký směr, se to tady spojí a pak je potlačím na to náměstí. S tím, že pravděpodobně dám kopiníky, ať to tady zaberou, zabrání nebo někoho ve flance nebo nějaké obranné formace, ať to tady budou držet. S tím, co ostatní budou čistit pravděpodobně tady to území. Pokud teda tady někdo u toho chrámu bude, což předpokládám, že jo. Pokud ne, tak rovnou zautočím tady na to jich. No. Tady nějaká odpočinkový altán, na ten jejich odpočinkový altánek. No a vzadu máme jenom kavalérii připravenou zautočit na nepřítele. No. Oni se stahují. Tečka. Nepřátelské posily, ale oni mají posily uvnitř už, nebo ne? No, nejsem si jistý, jak to teďka přesně funguje, ale myslím, že oni by měli mít více či méně většinu jednotek uvnitř. Uvnitř města. Možná jim nějaké posily přijdou mimo město, ale myslím si, že spíš ne. Že všechno to bude ve městě. Po oni posily mají, jo. Oni mají normální armádu, pak mají posádku a vojsko. Pak ještě nějaké posily, ale ty opravdu nevím, jestli jsou v tom městě při obraně, nebo kde jsou. Prostě někde jsou. Tu jízdu zatím, no, nebudu dělat s ní asi nic. Možná bych mohl s ní nakouknout, jestli náhodou tady někdo nejede. No, taky, že tady někdo dokonce jede. Ale pokud nebudou točit na mě, tak to až to vadit nebude. To jsou ty jejich posily. Mně je to v podstatě jedno, já jsem ani nepočítal s tím, že bych je nějak odříznul nebo to. Já jsem u začátku plánoval zautočit. Takhle jsem to úplně nechtěl, to je lepší formace trošku. A od začátku říkal jsem pánu, spíš ho mě zautočit a ubít je v tom městě nějak. No hele, brání to tady přesně tu uličku, jak jsem čekal. Takže já se na ně pomalu připravím. A jenom pomalu. Míře připravím, hoplity. Jo, mají tady velkou armádu, co? Ty šermíře právě chci dát spíš jakoby dozad, který oni budou připraveni zautočit, až bude zajištěn na ten předek. To vypadá tady, teď to vypadá, že možná by se nám mohlo podařit je odříznout tady tu část těch vojáků. Což kdyby se to podařilo, by to bylo velmi fajn. Tak se o to pokusím. Bleskově přesunu toto vojsko. Ty hopity to tady budou držet, hopité. A šermíře právě nechám, ať tady je zabijí co nejvíc jich.
vypadá tady, no. Tady budeme muset zaútočit. Tady vy šemíři půjdou zase jim dozad. Stůjte. Nebo ne? Mám ty koně vypadá, že budou útočit, já nevím, co tohle kosovníci jízdní. No, jak to vypadá tady? Se připravte do flangy. To nejsou, ne, nejsou to jí. Jenom to tady zablokujte, aby nemohl nikdo projít, vůbec nikdo. Pokud vás nebudou moc ostřelovat, což jako trochu ostřelujou, tak se trošku stáhněte. A jenom trošku. A se v klidu už, jo, tady trochu. Hezký, pobíjte je, fajn, ale trošku organizace by to chtělo. To tady teď maličku chybí. Kdybyste běželi, jak by to bylo fajn, když vás takhle palí dozad. To bude jako jednotka, která teďka bude chytat rány, no. Zablokujeme to tady s tou flangou, co to půjde. Připravíme se pomalu na útok. Zničte ty brokovníky. Taky nemám tolik času. Tady se mi řítí hromada. Velká pohroma. Když se taky mohli něco pokusit, a to bych byl velmi nerad. No už se něco pokouší. Tak rychle na to reagujte, pokud možno. Jestli můžou k němu něco pokusit, mě to jedno, já zabiju, že jo, ale... Bych radši, kdyby to tomu tak nebylo, generál bude muset asi jít a zabít je. Protože tady tyto evidentně nezvládnu. Sami. Trošku využiju tu jízdu, ji mám aspoň, aby se přiblížilo. Nepřál to je fakt jako dost. Tady trošku stlačíme. Připravíme se k poslední ofenzivě. Rozhodující ofenzivě. Tady zničte ty kopínky. A provedeme útok. Vy jste taky šermíři, jo. Si nebyste, jestli jste jednotka šermířů nebo očišníků. No, a vrhněte se do té hory, nepřátel. Že jich tady fakt hodně. Fakt hodně jich tady. Myslím, že by to takový problém být neměl, to je spíš jenom chvíli trvat. My je tady trošku postřílíme u šípy a je vším možným. Trošku tady stlačíme. Postupně je zničíme. Nemusíme nikam chvátat, když třeba ty hopitáku chvátají, ale evidentně to vůbec nevadí. Tady ty na ty kopiníky bych úplně zautočit nechtěl, zatím můžete zautočit třeba tady na tu zlomenou jednotku. A tady na tu případně potom napadnout do boku, to bylo super. A zautočit přímo na ty kopiníky úplně nechci. Zničte ty jízdní harkovníky,
kteří tady dělají nějaký to kolo smrti nebo něco takového. Co vy tady už jste to zničili? Šermíři na jízdu úplně je trochu zbytečný. Ty opět se s nima snad poradí. Tady to... Jo jo, proč ne, tak přestaňte točit, že jo. O, že já vám řeknu, ať pronásledujete, tak jen tak přestanete, že jo, proč ne. Pojďte dorazit ten zbytek, jich už masivně utíkají. Ta jejich morálka je fakt hodně, hodně špatná. To jim snad ještě ani generál neumřel. No, máme tu v podstatě konec. Poslední zbytky odporu jsou zničeny. Jsou ničeny pomalu. Spíš je tam taková ty trochu chaos, maličko. Maličko chaos tady je, ale jen trošku. Nechte, nemusíte už tolik prásadovat, tady zničte prostě, bude. Teď ještě zavoláme generála, ať se taky trošku tady na XP. Nějaká ta zkušenost se bude vždycky hodit, že ano? Necháme, tě pobijou všechny. Zajímavé, kde mají vůbec generála. Takže mám vůbec čas. Vůbec jsem vám tušení, kde jsou. A konec. A ne, já přemýšlím, jestli má vůbec smysl udržovat si ty jednotky těch kopiníků, protože mi přijde, že většinou mají velké ztráty, v boji nejsou tak použitelný, jako z toho taktického hlediska, ani tolik lidí nezabijou. Proti těm koní jsou asi docela dobrý, jenže ten nepřítel ty koně nepoužívá moc dobře. Ještě bych si rád zmínil, že teďka už jdu na těžkou obtížnost, od konce minulého dílu jsem tam nadspal. No, když máte hoplity, tak bych řekl, že s tím ty jsou taky docela dost dobrý proti koním, tak nevím, ty kopiníci. A to ještě tady je ta lepší jednotka, že jo, to je tady ty odvenčtí pikenři, že jsou ta horší. No, má konce víc Q, ale jako nevím, no. 280, je super. Nevím, no, myslím, možná nějaký ty torinský kopiníky, nebo jaký to jsou, že ty by možná byly lepší, no, pikenři, jak jsou, se dají rekuji to, myslím, že v Antiochu například. Ale jinak nevím, no. Přijde, že tady ty základní nejsou až tak dobrý. A ještě, když tady jsme zlepšili toho generála, tak jak jsem právě dobil automaticky tady to město Duru, tak tato armáda získala další tradici. Tak jsem dal společníky, což teda je 6% útoku zblízka pro pěchotní a jízdní helenské jednotky. A vzhledem k tomu, že jich tady mám docela dost u této armády, docela dost. Já nevím, jestli se pončtí šermíři počítají jako helenské jednotky, myslím, že asi ne, ale minimálně hopité, to se počítají. Občanská je zase určitě jaký počítá, pikeníři taky. 2/3 armády, no. Tady mimochodem je nová armáda, kterou jsem teprve začal rekrutovat, která právě by měla jít a pomoct mi to tady držet, protože už jsem tady předtím trochu roztahuju a mohl jsem rekrutovat ještě dvě armády, tak to jsem udělal jednu, pak nahoře druhou začínám dělat. No a to je v podstatě to asi všechno jako z toho, co tady budu zatím nic moc dělat. V tuto chvíli už bych mohl se pokusit třeba zautočit na Seleuku, což byla to jako město pěkně a to. Ale ze strategického hlediska
Ještě tady je potom jedna provincie a pak bych se strašně už dostal na východ, takže Persie nevede toho. A já bojně sem jako nechci, no, tady jsem spát do tady, k těm Parťanům a tak. Já jsem původně ani tak na východě dál být nechtěl, už vůbec jsem nechtěl jít do Egypta, kam bych teoreticky mohl také směřovat, pokud teďka s nimi neuzavřu mír. Jsem chtěl spíš jít na západ nebo na sever. Když jsem u toho západu a severu, tak jsem uzavřel s Krymem obchodní dohodu. Což je tady asi pro nás takové trošku teďka výhodné. Oni nás měli teďka rádi už předtím, když jsem uzavřel tu obchodní dohodu. Tak já jsem měl poměrně rádi. Jak jsem s nimi tu válku ukončil. Takže to je docela fajn, no a co v tuto chvíli... V tuto chvíli právě asi už bych rád ukončil tu válku s nimi, ještě jsem u toho. Tak jak jsem zahřil s ním obchodní dohodu, tak docela dobrý, jako z toho 400 příjmy, není to špatné. Největší příjmy mám z obchodu s téměř s Pergamonem a pak se královstvím Odrysů, což jsou v podstatě barbaři a dost toho jako dostávám z toho přes 3000 z obchodu celkově. Což je velice fajn. Tady to je království Odrysů, kteří mají myslím, že asi celou Tráci, což je pro ně fajn a právě Trácie je místo, kam jsem se chtěl původně rozšiřovat, jenže to asi nepůjde, znamená to tady ty Odrysové, já úplně nechci, no nevím, jako když se kouknu na diplomaci, tak když se kouknu tady na to, tak oni nikoho, oni nemají nikoho úplně rádi, vlastně my jsme jediní, kteří s nimi něco dělají, jsou rozpínají, nespolehliví, jako ta obchodní dohoda, já jsem to jediný, co mi zabrání, abych na ně zautočil, a celá rád bych na ně zautočil, když to tak vemu, no. Právě Trácie je to území, kam jsem přesně chtěl. Akorát mě mrzí, že tady není Byzantium jako osada. Pro mě to je takové symbolické. Krym na sever jsem ani moc nechtěl, takže proto jsem uzavřel dohodu s Krymem a jinak bych na ně to. Ale kam určitě budu chtít Arménie. Protože musím už konečně dobít ten Trapezos. No tady ten Krym má sice docela dosrát Arménie, ale to mě vůbec nezajímá. Oni nebudou jakože ty, kteří se kterým bychom byli kamarádi s Arménií. Takže uvidíme, jak na to zareagují Selkovci. My by možná mohli nabídnout mírnou smlouvu sami, ale... Zkusíme to... Takhle. Já jsem chtěl spíš vyžádat platbu, no to nebojí. Vyšší šance na úspěch. Vyšší, oni mají si hodně peníze jak střední, tak to zkusím takhle. Nebo ještě jedno přidám. Rád přijímu. Možná můžu být skoro řek, švením. No ale tohle, to je vlastně docela jakoby dobrá linie, jako to, nebo jakoby dobrý to text napsaný, že možná přemýšlí stejně dobře jako Řekové. Jako kdybych hrál třeba za Pergamon, tak to ne, protože vy jste Řeci, že jo. I ty Vácové, ale Pontus nemá, jak jsem vysvětlil v minulém videu, má perské vládce. Takže to docela sedí a to už nějaká pochva od nich, docela velká. Že v tuto chvíli bych teoreticky neměl být s nikým ve válce. Nevím jak prakticky. Já nechci armády, já chci sebe, jo. No, jenom s otroky jsem ve válce. Jak je na tom Pergamon? Ten je furt velice se Selkovci a to a hodně štěstí Pergamone, no. Co se skamrádil tady s těmi uchy. No, tak co já teď tady budu dělat? Obchodní dohody uzavřít nemůžu žádné a možná tady s těmi Atrpany. Kteří jsou kamarádi Pergamonu. Jo, já jim mám platit za to, aby oni na mě neutočili. Jsem mám mnohem větší moc podle tady toho porovnání moci. To... No, ale teďka jsem s ním uzavřel mír. Takže se koukám na naší situaci, nebo tady spíš. Tak máme celou Sýrii ovládnutou. Půlku Mezopotámie. Více či méně s mým spolecem celou mou Asii a co na ty zbývá je právě ten Trapezos a pak provincie Arménie. A to je tak všechno, co tady můžu chtít, možná ještě se dostat až sem na sever, ale spíš mě by klidně stačilo dobít ten Trapezos a třeba toto území nebo toto,
To nevím, trošku mi tady vadí, že oni ten Pergamon vlastní tohleto území. Ale s tím nic bohužel nenadělám. Že já si postupně začnu, až se tady trochu ještě více situace uklidní, že oni jsou jako v klidu. Ale ještě radši chvilku počkám. A pak budu pořádně přesouvat jednotky do Arménie. Oni chvíli i měl Pergamon dokonce i tady to území, ale to si evidentně nenechali líbit Arméni. Tak jako já počkám, jestli se jim náhodou nepodaří dobít armostatu a Arménům, a pokud ne, tak hod budu se zautočit. Tady je právě ta další v uvozovkách armáda, která teď ještě vůbec armáda není, ale bude. Rovnou s tím rekrutem začnu. Já to dělám tady v té provincii. Nabírám lidi, protože v této provincii je právě jsou tady ty dílny, které mi dávají, sice myslím, že stojí ty jednotky úplně stejně. Stojí, no, nějaký point si myslím, že má levnější, a to já se rekrutuju rovnou ze zbrojí, takže mi to vyjde vlastně v podstatě levněji. Ještě bych mohl tady něco postavit. No, abych chtěl ještě ty šermíře. Tak, Hatru jsme čerstvě dobili. Tady mají nějaké kurýní stanoviště daně, zajímavé. Dokonce dvakrát to tady mají, tak to bude třeba přestavit. Dokonce zbořit úplně. Mohl bych zlepšit vesnici a to zatím dělat nebudu, spíš zaměřím na Edesu. Postavíme jídlo, a toho není nikdy dost. Kulturu je taky ne. No. A v Palmíře bych mohl zlepšit doly. Příjmy se hodí. Tak, no a to je v podstatě z tohoto videa všechno. No, tady to video jsem myslel, že bude jako kratší. Ono teďka by se to strašně natalo, teď to bude hodně jako ekonomika a cpaní jednotek na sever, přesouvání armád a tak. Dělat nějakých obchodních smluv nebo něco. Nebylo by úplně špatný s nimi vybraný spojenství, ale úplně ne. Já moc nechci jsem tady na sebe to dobývat, protože ono tady, co tady je? Tady je ten Krym. Tady to území jako docela takový lepší, že jo, ale pak co je tady na severu? Tam není nic na severu. To je prostě... Ve starověku to je mrtvá země, tam není prostě nic, tam je nějaký lesy, louky, hromada lesů, ještě další lesy, no pak nějaký jeden, dva barbaři a to je tak všechno. Tam nic není. Musím se nějak vypořádat s piráty. Jo, tak budeme mluvit piráty. No prostě tam na sebe tam není nic v té době. Nic tam není. Kompletně nic. Tam, jak jsem říkal. Ve starověku bylo nejdůležitější v oblasti prostě ty civilizace Středomoří. Nebo Středozemní moře. To je úplně nejdůležitější. Pak Čína, Indie. Ano, to. A ještě Persie, no. Ale tady je prostě Evropa, někde střední a severní, to prostě nic, koho to zajímalo, prostě, co to bylo. To až ve středověku, hlavně v novověku, nabyla Evropa na významu, tady ta střední a to. Který potom byla, to bylo potom nejvýznamnější. Potom předběhla Amerika někdy v 20. století a v dnešní době se Čína. Ale prostě v této období tady není jediný důvod, proč bych tam vůbec chtěl jít. Že mám tady dokonce snad i končí mapa, jak tam není nic, no, takže jako bych teoreticky mohl jít a dobít třeba tady ten Ponto, Kaspi. Být tady úplně na severu mapy, možná ještě tady tu city. Tady se nějak jakoby opevnit. Tady končí provincie. A pak pokračovat trochu na západ, ale myslím, že to není úplně směr, kterým bych chtěl jít, no. Takže něco si musím hodně rozmyslet, taky bych se mohl vyhodit a je tu úplně někam, úplně pryč. Ale nevím, no. Co si budu chtít určitě dělat, je poslat, vzít zvěda nějakého a poslat ho úplně pryč.
Já můžu najmout ještě jednoho, tak to udělám. Prostě vemu a pošu úplně kompletně pryč nikam, aby objevila neznámé kraje. Počkej, počkej, sakra, to bylo pokud doprazivé, to zase nechtěl. No, to nevadí. Vražda, skrytá čepel. A právě budu chtít tady toho zvěda přesunout úplně strašně dalekých krajů, které se ani neumím představit, na západ nikam. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like. A můžete třeba i vy navrhnout nějaké směry útoku, kam jít. Ono, stejně se to dost možná vyvine jinak, protože to se nedá úplně předpokládat. Třeba se k té Arménii někdo připojí a tak, nebo se něco jiného stane, někdo mě zautočí nebo to, ale jako přibližně byste mohli třeba něco, by se vám líbilo, kde bojovat. Já jen prozradím, že můj takový ultimátní cíl někde hodně v daleké době je obsadit Itálii. Takže to nemusíte navrhovat, to přijde, až bude pravý čas. A možná i Kartágu obsadit. Ale to říkám, to bude až za dlouho. Teďka se bavíme spíš tady o tomto území. Takže, jak jsem říkal, pokud se vám to video líbilo, dejte like. Já jsem Gotvi a čau.